Jednou z nabídek Fitcentra Body Academy je program HEAT, který patří k novinkám v oblasti aerobních fitness sportů. HEAT, tak je to vlastně zkratka slov High Energy Aerobic Training. HEAT program je cvičení, které je určeno všem věkovým kategoriím, od nejmladších až po nejstarší generace. HEAT představuje cvičení vycházející z přirozeného lidského pohybu chůze. Cvičení jako každé přináší radost z pohybu a v podstatě cvičení na pásech Max Runner minimálně zatěžuje klouby, dává maximální prostor pro rozvoj pohybu, aerobní dýchání, zdokonalování fyzické kondice, no a v neposlední řadě přispívá k tomu, proč vlastně všichni chodí cvičit, a to je pozvednout si své vlastní osobní mantinely a cíle, no a něco málo udělat se svojí postavou. Lekce jsou rozlišeny podle náročnosti, zpravidla jsou doplněny o cviky na formování a posilování jednotlivých svalových partií. Závěr lekce pak patří správnému protažení. Toto cvičení je mezi klienty Fitcentra velmi oblíbené. Na HEATu se mi líbí jeho přirozený pohyb, ať je to chůze nebo běh. Důležité je koordinace celého vašeho těla, která vám určuje potom dynamiku celé hodiny. Člověk zapomene na ten stres běžného života z práce a hýbe se a zaplavuje to tělo endorfiny, takže po tom cvičení člověk má takovou trošku euforii a je to příjemné. Hodně to dává teda. HEAT mě naučil správně dýchat, správně držet tělo, správně pracovat s rukama, nohama a já potom využiju tady tohleto při vzdělávání vysokohorské turistiky. A proč právě HEAT a Body Academy? Protože jsou tady všichni usmívaví, milí a velmi profesionální cvičitelé.